Všechny naše bagříky disponují rychloupínačema MS01, které můžete vidět tady na tomhle bagříku, a díky kterému výměna lžíce vám zabere jenom pár minut. A my si dneska ukážeme, jak na to. Takže klíč k výměně najdete tady pod tou sedačkou, takže odepnete pás. Tady po odklopení je klíč, který vždycky po použití vracejte na tohle místo, jak už ho tam nedáte, tak už ho nikdy nenajdete. Tak, teď potom vepředu je takhle dírka a do té nasadím ten klíč. A pak už jenom otáčím, aby mi tady tyhle dva ťuplíky zajely. Jakmile mi zajedou, tak mi ta svahovka pořád drží, takže já už si vezmu jenom druhou stranu klíče, bouchnu s tím do ty lžíce, ona se mi uvolní. Jo, lžíci vyndám, nasadím si jinou. No, pak už si jenom třeba nohou, nebo já si to nejlíp naklápím tím bagříkem a ukážem si to tady nohou, přidržím si to jednou nohou. Jo, tak to zase nasadím klíč a dotáhnu. Tak, jo, jakmile mi zajedou ťuplíky, mám nasazenou další lžíci. Klíč vezmu, vrátím ho semka pod sedačku, zavřu sedačku a vždycky zapínám tenhle pás, aby mi sedačka nelítala. No, takhle rychlý to je a já se na vás budu těšit u dalšího videa.